Tak, po docela úspěšném boxu Pacific si dáme další starší kousek, Black Diamond 2000-2001. 24 balíčků po 6 kartách. Dají se tam najít super inserty a Game Gear karty, na kterých je mimo jedné, myslím, i Gretzky, Hašek, Kádr. A tuším, že i paralelní karty Black Diamond Gold, limitovaný do 100. Takže se do toho jdem kouknout. Takhle vypadá balíček. Pavel bude na obalu. Takhle vypadají řadovky. Klasika Black Diamond, prostě parádní karty. A tady máme Michala Groška zrovna. Brian Boucher, Ed Belfort, Jeff O'Neill, John Leclerc a Ray Bourque. Sokolově, jo. A tady hned první insert. A hned je to Paul Kalia. A insert se jmenuje Gamotion, asi bych řekl. Parádní trefa hned do zbytky. Ron Francis, Steve Ručin, teda Steve Ručin, Matt Sundin, ale koukám, že ty karty mají drobnutý rohy. Vincent Cavalier, Jörg Dagr a Ulkrabi Tail. Opět insert Diamination. Takrát je to Vincent Lecavalier, Jeff Halpern, Scott Gomez, Ron Francis, Pavel Bure a Felix Potvin. Jakož základní set máme se minus 100 karet, tak tady se ty řadovky budou asi určitě opakovat víc než u těch Pacifiků. Jeff Halpern, Scott Gomez, Ron Francis, už po třetí, Will Grobitail, Steve Eiserman a Paul Kalia. Další insert, Diamination. Tentokrát je to Sergej Fedorov, Jeff Friesen, Tak Wait, Pavel Bure, Felix Potvin a Mark Tibrdor, ale docela dost ohnutým rohem. Škoda, že jsou ty karty takhle zničený. Ne teda všechny, ale nějaký jo. Radek Bonk, Petr Forsberg, Markus Čerkavský, Steve Shields, Tommy Salo a Tim Connolly. A tady to je ta paralelní karta dostá.
Je to Colin White, Precious Games a Diamond Gold Limit 56 ze 100. Takže super trefa. Tady ty starší paralelní karty limitovaný už se moc nevidí. Ještě k tomu ďábel. Mark Savard. Roman Turek. Trevor Kitt. Paul Kariya. Mark Messier. Brendan Shanahan, Teo Fleury, Milan Hejduk, David LeQuant, Teemu Selänne a Chris Pronger. Milan Hejduk, Jeff Halpern, Scott Gomez, Dominik Hašek, Marian Hossa a Patrik Roa. Tady to je Martin Straka, ale asi nějaká error karta, nebo nevím, protože tady zepředu nemá napsaný jméno. Chris Osgood, David LeQuant, Teemu Selänne a Chris Pronger. Další insert, Diamond Skills, Steve Eiserman, Saku Koivu, Mark Savard, Valery Bure, Steve Shields a Tommy Salo. A další insertík do sbírky, Myriad, Polkaria. Takže spokojenost. Roman Turek, Trevor Kitt, Joe Thornton, Scott Stevens a Valek Bude. Stejný insertík, akorát Pavel Bure. Teo Fleury. Milan Hejduk. Jeff Halpern. Brad Hall. A Jeremy Roenick. A další insert, Diamond Knight. Brendan Shanahan, Sergej Samsonov, Markus Neslund, Saku Koivu, Luke Robitaille a Steve Yzerman. Markus Čerkasky, Michal Grošek, Brian Boucher, Jeremy Roenick, Mike Modano a Cartier Joseph.
tady další lkíčko. Limitovaný 1999, Sebastian Karl. Kit Kečak, Brendan Shanahan, Del Flery, Felix Potvin a Martin Brodeur. Rob Blake, Sergej Samsonov, Markus Neslund, Tony Emonty, Olaf Kelcik a Scott Stevens. Maxim Ofinogenov, Dan Cloutier, Rob Blake, Patrick Roy, Vincent Lecavalier a Jarda Jágr. A Jarda Jágr opět na insertu miliard. Radek Bank, Petr Forsberg, Ray Bourque, Simon Gagné, Brad Hall. Diamond Knight, nebo Might, asi Might, Temu Selene, Martin Straka. A tak to je možná chyba u všech karet, protože ani tady nemáme jméno vepředu. Chris Osgood, Jefferson, Simon Gagné a Brad Hall. Markus Neslund, Saku Koivu, Mark Savard, Mark Messier, Tony Emonty, Olaf Kelcik. John Leclerc, Diamond Might, Takovejt, Patrick Stefan, Temu Selene, Chris Pronger, Pavel Bure. Zde Theodor, Maxim Afinogenov, Tom Cloutier, Steve Eiserman, Paul Kalia a Mark Messier. Poslední balíček. Bohužel na tu Game Gear kartu to teda nevypadá. Ale zas tady byla ta paralelka Gold, což si myslím, že je taky dobrý. Zdeněk Platný. Rakíčko, limitovaný do 1999. Metsundin, Zoe Theodor, Martin Brodeur, Dominik Hašek, poslední karta Marian Hossa. Tak si myslím, že i tady ten box určitě nikoho neurazí. Parádní otvírání, spousta insertů. A i ty base karty jsou teda, nebo aspoň mně se líbí. Akorát škoda, že některý teda byly poškozený, no, ale s tím bohužel člověk nic neudělá. Takže zatím ahoj.